Lucie Vondráčková se již řadu let těší obrovské fanouškovské přízni. Lidé milují ji i její hudbu. A vlastně není divu. Zpěvačka na první pohled vypadá jako křehká a mírumilovná dívenka. Ve skutečnosti je to ale žena, která si dokáže pořádně dupnout. Nebojí se říct svůj názor, chodí desítky kilometrů denně pěšky a často se hádá se svými blízkými. Už jako malá Lucie Vondráčková moderovala proslulý televizní pořad Marmeláda. A přestože příští rok oslaví 43. narozeniny, pořád má ten kukuč rozverné a roztomilé holčičky. Nelze si nevšimnout, že si za roky své kariéry vybudovala velkou fanouškovskou základnu. Většina lidí Vondráčkovou prostě miluje a její tvorbu si nemůže vynachválit. Opora veřejnosti je znát i tehdy, když se v médiích řeší nějaká kauza, jež se Lucie dotýká. Fanoušci téměř vždy stojí na její straně a brání ji. Přestože má Vondráčková skutečně i po 40 tvář panenky, občas ani ve svém věku neváhá obléknout princeznovské šaty a stále se stylizuje do jakési diblice. Realita je poněkud jiná. Během rozhovorů na kameru se snaží působit milým a přívětivým dojmem, avšak lidé, kteří ji znají trochu lépe nebo se nějakým způsobem pohybují ve světě showbiznesu, moc dobře vědí, že ne všechno je tak, jak na první pohled vypadá. Kdybyste Vondráčkovou potkali někde v centru Prahy na procházce, možná byste byli překvapeni. Když totiž zrovna nestojí v záři reflektorů, odhazuje princeznovské šaty a snaží se skrýt před okolním světem. Obléká se spíše do nenápadného oblečení, jež občas způsobí, že ho vyhrabala někde v sekáči. Nasadí sluneční brýle, velká sluchátka a všude chodí pěšky. Přestože má bez pochyby spoustu peněz a mohla by si dovolit kamkoliv a kdykoliv cestovat autem, ona se raději všude plahočí po svých. Pěšky chodím pořád a všude, 30 až 40 kilometrů denně. U chůze se dobře přemýšlí, řekla webu ženy.cz. V kuloárech se také šušká, že ačkoliv má peněz, že by je mohla přehazovat vidlemi, všechny je syslí svým dvěma synům na účtech a hodně si rozmýšlí, co si vůbec koupí. Utrácet se jí prý nechce ani za oblečení pro sebe či výbavu do domácnosti. Podle našich informací se dokonce měla v jednom z pražských divadel nechat slyšet, že při výběru pracovních projektů prý u ní opravdu otázka peněz nehraje roli. Jednou ráno sotva se v zoologické zahradě začnou prodávat vstupenky, objeví se předpokladnou párek prapodivných zvířat, jaká nikdo nikdy neviděl. Na půl savci, na půl ptáci. A ten sameček povídá: dobrý den, slečno pokladní. Já a moje žena Mily máme zájem usadit se ve vaší zahradě. A slečna pokladní, celá vyjevená, vede ty dva zvláštní dvory k paní ředitelce, která je z nich úplně vedle a ptá se, kdo vlastně jsou a odkud přicházejí. Načiž ten samec řekne: jsme manželé Brkofrkovi. Já jsem Vili a tohle je má žena Mily. Jsme velmi zvláštní a exotická zvířata a pro vás to bude velká čest mít takovou raritu. Ovšem, všechno bude záležet na tom, jaké nám nabídnete bydlení a jídelní lístek. Tak, tahle ukázka byla z knížky Žovka ředitelkou zoo, kterou napsal pan Macourek. Máte rádi zvířata? Zvířata? No, hady. Ne, my jsme se zrovna koupili před 14 dny malýho hroznýše, no, on je asi takhle malej teda zatím, takže dokonce máme velkou zálibu doma pěstovat hada. A přišli byste někdy k nám do Marmelády? Když nás pozvete, tak... Ne, do Marmelády. Tak přijdeme do obojího, když nás tam pozvete, a to je v pohodě. Dík za rozhovor. Čau. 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 Při našich toulkách Prahou a pražskými ulicemi jsme nestihli jednu věc. Václavák. A tak jsme tady. Václavské náměstí. Moderní centrum Prahy, hlavní bulvár,
obchodní, kulturní a společenské středisko. Sídlo hotelů, restaurací, bank, obchodů a zábavních podniků. Náměstí původně zvané jak? Koňský trh. A od kdy se mu začalo říkat Václavské náměstí? 1848. A kde byla bouda? A co to bylo? Tam. A co to bylo? První česká divadelní scéna. Správně. A taky je zajímavý, že ve středu náměstí stávala socha knížete Václava od J.J. Bendla z roku 1680, přenesená roku 1879 na Vyšehrad. Jo, a kdybyste si náhodou chtěli dát rande v Praze, tak je nejlepší si ho dát pod ocasem, že jo? Tak máme, pane kameramane, pod ocas. Na penězích všechno vězí, bez nich je ti líp. Jsi jak bez ducha, když tě někdo probí. Jedno z nejvýnosnějších řemesel je řemeslo zlodějské. To vynese někomu třeba i několik let a nebo do životí. Krade se na ulici, v autech, v obchodech, u vás doma, u nás doma, a tak se pojďte podívat do banky. Ale ještě předtím vám přečtu 4 vtipy od Pavla Stehlíka ze Znojma. Jeden se jmenuje Vynálezce, druhý Na procházce, třetí Tchýně a čtvrtý To je tělo, já vám je přečtu všechny. Vynálezce. Do oddělení vynálezů přiběhne pán s kapesníkem. Chtěl bych si nechat patentovat vynález možnosti nerušeného poslechu rádia a televize. A jak to funguje? Tím kapesníkem zavážu manželce pusu. Tak teď ten druhej, na procházce. Potkají se dvě paní. Jedna z nich má sebou malinkatého pejska. Ten je krásný, obdivuje ho druhá paní. A co stojí? Já nevím, proč si hlupák nesedne. Ten třetí se jmenuje Tchyně. Takový nesmělý mužíček zvoní u dveří, za kterými probíhá hlučný mejdan. Prosím vás, nemohli byste ještě víc hulákat? Moje tchýně se z toho možná zblázní. A ten čtvrtý, to je tělo. Při prohlídce v ordinaci povídá lékař pacientovi. Máte v těle vodu, kameny a písek. Pacient si povzdechne. Takže už jen stavební povolení, ne? Lucie pochází z umělecky založené rodiny a sama dokázala již v dětství prorazit. Mohlo by se tedy zdát, že vztahy v její rodině byly naprosto idylické a měla perfektní zázemí. Ani zpěvaččiny vztahy s nejbližšími však nejsou bez škraloupu a místy jsou napjaté dodnes. Tatínek Jiří Vondráček a maminka Hana Sorosová Lucie od dětství v její kariéře podporovali a tvořili pro ní písničky. V kuloárech se šuškalo, že malé zpěvačce nedali vydechnout, neboť v ní viděli stabilní příjem peněz. Ani dnes Vondráčková o svých rodičích příliš nemluví. A když žila s Tomášem Plekancem v Kanadě, její maminka za ní létala sporadicky. A tatínek se pořád vymlouval, že se doma musí starat o zvířátka. Lucie si prý ani nepřeje, aby jí rodiče mluvili do výchovy jejich synů. Dobré vztahy nemá ani se svou tetou Helenou Vondráčkovou. Ta se v minulosti nechala slyšet, že má svou neteř moc ráda a o její společnost stojí, ale Lucie je v tomto ohledu neoblomná a o tetě nechce slyšet. Helena je moje teta, to je náš příbuzenský vztah, ale jinak jsme se už dlouho neviděli, přibližně 20 let. Tak nějak nám to osud zařídil. Prozradila v pořadu Povídej. O setkání jsem popravdě už dlouho nepřemýšlela. Každá jdeme jinou cestou, kterou jsme si vybrali a kterou nám osud dopřál. Nejdu hlavou proti zdi, to není můj styl, dodala. Jablkem sváru měla být chvíle, kdy se Helena rozhodla žít se svým manželem Martinem Michalem, jenž si podle webu Extra.cz opravdu hodně nerozuměl s Jiřím Vondráčkem. Ačkoliv je Lucie krásná, úspěšná a o peníze nemá nouzy, pořád ještě nepotkala pravého muže. Už to sice párkrát vypadalo, že našla lásku svého života, ale nakonec jí zbyly oči jen pro pláč. Důležitým mužem v jejím životě byl v jejich začátcích herec Michal Dlouhý. Toho tehdy mladá Lucie přebrala své kolegyni Sabině Laurinové. Přestože Laurinová tvrdí, že už to dávno přebolelo, říká se, že dodnes nemůže Vondráčkové tuhle zradu zapomenout. Posléze měla zpěvačka takovou menší aférku s Tomášem Ujfalušim. U sportovců pak ještě zůstala.
neboť začala randit s krasobruslařem Tomášem Wernerem. Když si pak vzala hokejistu Tomáše Plekance, kterému porodila dva syny, zdálo se, že spolu zestárnou. Nakonec ale ani tento vztah nevydržel a Lucie s Tomášem se rozvedli. A rozhodně se nejednalo o poklidný rozvod. Zpěvačka s hokejistou na sebe skrze média házeli špínu a jeden druhého se snažili znemožnit. Bitva se ale odehrávala nejen v médiích a na sociálních sítích, ale i u soudu. Vondráčková dlouho bojovala za to, aby se rozvod uskutečnil v Kanadě, kde spolu dlouho žili, neboť tam by neplatila předmanželská smlouva a ona by tak měla nárok na část manželova majetku. Lucie ani Tomáš nikdy nepřiznali, jak vlastně jejich rozvodová válka dopadla, ale šušká se, že zpěvačka rozhodně s prázdnou neodešla a z Plekance vysoudila desítky milionů korun. A zatímco hokejista našel štěstí po boku bývalé tenistky Lucie Šafářové, se kterou založil rodinu a je evidentně šťastný, Vondráčková se potlouká od čerta k ďáblu. Nějakou chvíli také tvořila pár s moderátorem Petrem Vojnarem, ale i z toho nakonec sešlo.